Takže dobré ráno, dobré odpoledne a dobrý večer. Já jsem moc rád, že vás dneska mohu přivítat na mém, řekl bych, takovém trošku mimořádné vysílání. Já jsem ho, se přiznám, neplánoval, ale včerejší diskuze v rozhlase mě přiměla k tomu se zamyslet a přemýšlel jsem nad tím večer, přemýšlel jsem dneska ještě dopoledne nad těmi věcmi, o kterými jsme hovořili včera a přiznám se, že jsem si uvědomil několik myšlenek, které bych rád s vámi sdílel. Takže já se zase znám, jak by potom ty myšlenky by mi se vytratily, nebo by zůstaly někde na papíře a nevím, kdy by se dostaly do knihy nebo do dalších materiálů, takže se snažím nějakým způsobem se s vámi s těmito myšlenkami nyní sdílet. A já jsem to dnešní takové krátké povídání, takové zamyšlení nazval Kosmické hodiny lidstva, jak jsme ztratili způsob měření času. Ono se jedná samozřejmě o náš způsob měření času. A když se vlastně podíváme na klasickou historii a podíváme se vlastně na klasické kronikáře, kteří zapisují dějiny, tak já bych se chtěl dneska podívat na kronikáře trošku jiným způsobem. A tím způsobem je to, že bych chtěl říci, že hvězdy jsou jako kronikáři civilizací. Ono to bude znít určitě velice zvláštně, no nicméně uvidíte, k čemu chci dojít. A představte si vlastně takovou situaci, mě to osobně hodně fascinuje, že vlastně když vy natrefíte na myšlenky, které se týkají vlastně toho, že existuje nějaká ztracená hvězda v historii, o které se hodně píše, o které se hodně kdysi mluvilo, psalo, a kterou potkáváme v různých mýtech. A jedná se skutečně o velice zajímavé historické zdroje. Jsou to nějaké takové zdroje, které bychom samozřejmě historik ani nezavadili. A teď si vlastně představte, že tímto způsobem, když začneme hypoteticky přemýšlet o jedné ztracené hvězdě, tak v podstatě dojdeme k tomu, že my tímto myšlením naším společným můžeme převrátit vlastně celý pohled na lidské dějiny. No a to je skutečně natolik zajímavé téma, kterým jsem přemýšlel, že se chci s vámi o tomto tématu sdílet. A teď otázka vlastně, co to bylo za hvězdu, proč zmizela, nebo kdo ji nechal zmizet, kde se poděla a proč. No a teď vlastně představte si takovou situaci, že vy jste detektiv a teďka jste na místě činu a přijdete na to místo činu a teď díváte, nikdo o ničem neví, no ale ten čin se skutečně stal a všude kolem vás je mnoho stop toho o vlastně tom daném zločinu, který se stal, o tom daném činu. A všechny vlastně tyto stopy o tom svědčí. Jenomže ti svědci už nežijou. Ti svědci už dávno zemřeli a tady se dostáváme v podstatě k té dané věci, protože vlastně přesně takhle se cítím vlastně, když čtu o naší historii. Protože když se dívám na různé velkolepé stavby, různé velkolepé megalitické observatoře, které jsou rozseté po celém světě, no tak je vidět to, že skutečně tito lidé uvažovali a stavěli grandiozním způsobem. A dokonce do dneška my vidíme, že my spoustu těchto staveb nejsme schopni postavit. A když se díváme na pyramidy v Gize nebo na spoustu jiných staveb. Ano, pochopitelně o těchto věcech byly napsány desetitisíce knih, bylo natočeno spoustu dokumentárních pořadů. Ovšem, já bych se chtěl zaměřit na něco trošku jiného. Chtěl bych se s vámi, kdyby to bylo možné, podívat do oddělení ztrát a nálezu. Takže si vemte kávu, vemte si čaj nebo to, co máte po ruce, usaďte se do svých křesel nebo na své pohovky a
pojďme společně teoretizovat o možné teorii, které se týká toho, že tady byla hvězda, která se ztratila. No ono to v podstatě není tak jednoduché. Když vezmete, že kdyby to bylo tak jednoduché, tak bychom vzali, přišli bychom někde v kosmu, bylo nějaké místo, kde bychom přišli, tam bychom zaklepali, dobrý den, no já bych chtěl, prosím vás, a teďka bychom začali tady s tou paní nebo s pánem na tou přepačkovou mluvit. Dobrý den, tak jsem tady správně, tady vidím je cedule ztráty a nálezy. Paní by řekla, no ano, jste tady správně, co potřebujete? No, podívejte se, já jsem tady o těch věcech přemýšlel vůbec o světě a o kosmu, o vesmíru a chtěl jsem prosím vás se zeptat, jak to je, máte nějakou tu ztracenou hvězdu, našla se ta hvězda, já jsem si pro ní prostě přišel. A teďka se samozřejmě ta paní na mě podívá a asi by mi řekla možná něco v tom duchu, kdyby skutečně tady tohleto místo těch států a nálezů existovalo, by řekla možná, člověče, co tady děláte, jako nezlobte se na mě, ale myslíte si, že tady jako pán vesmíru má čas na vás, aby vám tady někde hledal nějakou ztracenou hvězdu? Jako podívejte se na sebe. Já bych řekl, no, já se dívám na sebe do zrcadla každý den. No, tak právě, tak se podívejte, máte hlavu, člověče, máte hlavu, máte ji dobře tady nasazenou na tom krku, můžete vlastně, že jo, hýbat doprava, doleva, no ale pán Bůh vám vlastně nedal tu hlavu jenom proto, abyste ji hýbal, ale taky, abyste přemýšlel. Takže laskavě raději odejděte, zavřete za sebou dveře a přemýšlejte nad tímto tématem sám. Máte dostupné zdroje, dneska máte spoustu knihoven, elektronické knihovny, spoustu knih si můžete koupit, můžete studovat a můžete začít přemýšlet na touto věci a ne nám tady chodit a otravovat, že se vám někde ztratila nějaká hvězda. No a samozřejmě ta paní nerozuměla, o čem je. Já jsem neměl ani čas jí to vysvětlit, o jakou hvězdu mi jde, v které části vesmíru. Neměl jsem čas jí vysvětlit, že mi jde o hvězdu v naší sluneční soustavě. Že chci prostě najít naše takzvané druhé slunce. Protože to je to, o čem se budeme bavit a o to, co mi jde. No a tak v podstatě na to tady zůstáváme, milí přátelé, sami. Já a vy a moje knížky a moje poznámky, to, co člověk měl možnost naštudovat za ty roky. No a samozřejmě ty knížky budeme muset začít hluboce kopat, protože takových knih na takovou téma, že by byla nějaká hvězda se někde ztratila, tak moc nic není. Protože tak, jak víte, tak ta současná klasická věda hovoří o tom, že všechny hvězdy v podstatě máme, všechno je nějakým způsobem úplně jasně dané, všechno do sebe zapadá. A je velice hloupé, by možná někteří astronomové nebo astrofyzikové řekli, že hledat nějakou hvězdu. No a my se tedy podíváme na to, že to zase tak hloupé není a že vlastně i ty staré civilizace je tedy předpoklad, že tedy o této hvězdě věděli a proto i ty jejich zápisy astronomické, které my můžeme srovnávat, tak nám v podstatě dají takové jakoby nás nakopnou, bych řekl, k tomu, aby jsme mohli tyhle ty informace získat. No a vemte si například samozřejmě ty staré stavby, ať je to Stonehenge nebo vlastně třeba takový Jiroft v Iránu, což byla tedy pochopitelně velice vyspělá civilizace, která by se dala měřit určitě i se Sumerem. No a když se vlastně díváme na tyhle ty, řekněme, astronomické observatoře, ať je to Göbekli Tepe nebo další, které pochopitelně jsou vám známé, no tak začneme vlastně přemýšlet nad jejich technologickým pokrokem, který oni měli. A nad těmi jednotlivými kulturami. No a teď se budeme zamýšlet nad tím, no jak je najednou možné, že prostě jakoby mávnutím kouzelného proutku nebo prostě přišel nějaký vítr, který prostě a svouknul všechny ty civilizace a oni už tady nejsou. A oni nám tady něco po sobě zanechali. A my dneska budeme pátrat skutečně budeme takovými detektivy, takovými Sherlocky Holmesy, kdy budeme pátrat po jedné ztracené hvězdě v naší sluneční soustavě. A ono se dá samozřejmě pátrat a přemýšlet o spoustu různých věcí, třeba nesete takové mořské mušle, jo, které se našly stovky kilometrů od oceánu. A teď si řeknete, ti archeologové si řekli, no tak co tady ty mušle dělají, tady žádný oceán není.
No, je to sice muzejní kuriozita, no, ale tak co my s tím? Takže najednou začali ti různí archeologové sbírat různé takové zajímavé artefakty. Bylo napsáno spoustu zajímavých knížek na toto téma, jako Zakazená archeologie například a další zajímavé knihy, protože to pochopitelně, tyto kuriozity, to jsou zakázané pochopitelně artefakty, vykopávky, protože to by narušilo samozřejmě daný systém, který by se samozřejmě potom zhroutil jako domeček z karet. No ale vlastně představte si, že existuje takový kosmický tanec. A my v něm, vy a já, my v něm vlastně společně tancujeme. A tady přichází vlastně taková jedna zajímavá myšlenka, která hloubala mě a hloubala spoustu jiným lidem v hlavě. Co když se vlastně lidstvo nevyvíjí po přímce, ale vyvíjí se v cyklech? Tak jako vidíme přírodu kolem nás. A co když vlastně naše slunce není jako nějaký takový osamělý tulák? Co když vlastně ono kdysi tančilo se svým neviditelným partnerem, v tom jeho, řekněme, vesmírném valčíku, nebo chcete-li tangu. Záleží samozřejmě, jakou rytmiku máte rád, jakou rytmiku si vyberete. A ten tanec vlastně trval vždycky těch 24 000 let průměrně. Mluvím samozřejmě o precesi. Jo, o platonském roku, samozřejmě těch názvů je několik různých. No a vemte si, že vlastně během tohoto tance nás vlastně ta dráha vlastně vede do různých částí galaxie a s odlišnými energetickými poli. A ono to samozřejmě teďka zní taková jako dost zajímavá ezoterická věc, ale samozřejmě, ale zastavme se u ní, zastavme se u té myšlenky, protože samozřejmě tyhle ty kosmická pole podle vědeckých výzkumů, které jsou samozřejmě dokázány, a už je to stovky let, kterým způsobem se toto studuje, tak tyhle ty energetická pole a tohleto kosmické záření, společně samozřejmě v kontextu heliobiologie, tak má vliv na úroveň našeho lidského vědomí. A řekněme to, že to je takové jakoby kosmické počasí, že máte různé, jak máme samozřejmě klasické roční období tady, že jo, máme podzim, že jo, máme zimu, máme jaro, máme léto a teď se vlastně tady tohleto se opakuje. Ale vemte si, že vlastně vesmír nebo kosmos má taky vlastně svoje kosmické roční období. Nebo kosmické období, které samozřejmě trvá déle než roky. No a vezměte si, že my jsme dneska v takovém nějakém takovém tom, řekněme, období vlastně kosmické, řekněme, zimy, anebo naopak kosmickém létě. A na to samozřejmě my postupně přijdeme. A teď je otázka samozřejmě i ty civilizace, které byly před námi, tak oni měli vlastně, žili v takovýchto cyklech, žili v takovýchto takovémto kosmickém počasí, to znamená, kde se přibývala otázka léta, otázka jara, léta, podzimu a zimy. A vlastně tyhle ty civilizační cykly, nebo cykly, řekněme, etnických skupin, ono záleží samozřejmě potom, z jakého pohledu se díváte na dané společenství lidí a potom to nazýváte buď tedy klasicky civilizaci nebo etnickými skupinami. Teďka nechci se nad tím nějak zastavovat, ale v podstatě to vypadá, že my jsme v nějakém časovém bodu a my jsme a žijeme v určitém rytmu vesmíru. A když se vlastně my nad tím zamyslíme, tak vlastně uvidíme, že všechno kolem nás funguje v cyklech. Můžeme vidět různé cykly, jako například den a noc. Můžeme vidět jednotlivá roční období, které jsem zmiňoval. Můžeme vidět přílivy, odlivy. Já to třeba velice pěkně vidím, ty přílivy, odlivy, když bydlím v Egyptě, tak vždycky, když ráno jdu k moři, tak já to vidím prostě to moře, ten odliv a ten příliv. A takový velice zajímavý samozřejmě ukaz. Vy, kteří žijete samozřejmě v České republice, tak to my moře nemáme vtedy v České republice, takže to si tak můžete dokázat představit, ale já to takhle vidím třeba, když k tomu moři chodím. No a teď vlastně, když se podíváme,
na ty jednotlivé cykly, tak si potom řeknou, no a proč by vlastně lidé, proč by vlastně jednotlivé národy nebo etnické skupiny měly být výjimkou. No a tady vlastně bychom se mohli stát takovým hladovým badatelem, který vezme a začne vlastně na touto otázkou vlastně přemýšlet. Proč vznikaly, byly u svého zlatého výstupu vlastně ty jednotlivé civilizace a potom znovu zanikaly. No a existují nějaké důvody, proč se to stalo? Existují nějaké důvody, proč se potom ty civilizace najednou ocitly v koši dějin? A jestli to byly skutečně jenom nějaké takové náhodné produkty, které vznikly, žily a potom najednou zase zanikly. Ale spoustu vědců dochází, desítky, stovky vědců dochází k tomu závěru dneska, že skutečně tyto naše vzestupy a pády těchto jednotlivých civilizací nebo etnických skupin, to není otázka nějaké náhody. Co když je to vlastně otázka, nebo je to otázka nějakého takového, je to součástí nějakého většího plánu? No a to teď začíná být skutečně velice zajímavé. Si řeknete, no teď o jakém plánu tady mluvíš, a nebo o nějakých, řekněme, i principech a nějakých pravidlech. Já si myslím, že je důležité si uvědomit, že když my pochopíme rytmus kosmu, rytmus vesmíru, a pochopíme jednotlivé to kosmické počasí, tak potom nějakým způsobem se můžeme stát kosmickými meteorology, řekněme, kteří budou schopni toto počasí předvídat a budeme schopni předvídat určité bouře, takže si vlastně, když tady půjdeme ven, vezmete deštník, že budete vědět, že bude pršet, no, když se podíváte z okna, tak říkáte, tak ano, mraky, bude pršet, takže si vezmu deštník. A ono skutečně prší, nebo mi to teda většinou stává, že když si deštník vezmu, tak nikdy neprší. A když si ten deštník doma zapomenu, tak vždycky prší a jsem potom úplně celý promoknutý. No ale zase je dobré, že si dám doma teplý čaj s citronem a všechno je vyřešeno. No a teď je zajímavé, že vlastně ty jednotlivé laboratoře a ty jednotlivé observatoře, řekněme, protože o laboratořích biologických taky se budeme zmiňovat dále, takže ty jednotlivé observatoře, to nebyly jenom nějaké obyčejné kalendáře. No, když se podíváte, těch kalendářů máme velkou škálu, tak ono to byly skutečně velice unikátní kalendáře, ty jednotlivé civilizace měly. A to skutečně bylo postaveno na jejich pozorování. A my se dostáváme vlastně k tomu rozpletení toho spaghetti systému, protože pochopitelně dnešní astronomové a astrofyzici namítají, že když se dívají na ty staré kalendáře, že to tady nějak nesedí, že je otázka vlastně těch precesních cyklů, že jedni to počítali cykly kratší, někteří je počítali delší. A jak to tedy vlastně je? No a my se právě tady v rámci toho detektivního soustředění, my se tady k těmto věcem vlastně pomalu dostaneme a budeme zkoumat, budeme vlastně brát a ta jednotlivá pucle skládat dohromady tak, aby nám to dalo určitý jasný obraz. Ale ten obraz, prosím vás, bude logický, protože samozřejmě jedna věc je nějaká teorie, že někdo člověk něco tady vycucá z prstu, ale něco jiného je, když vlastně to je podloženo skutečně velikým, hlubokým hloubáním. A nejenom vlastně z pohledu astrofyziky, astronomie, ale i z pohledu matematiky, z pohledu etnografie, z pohledu antropologie, archeologie, z pohledu heliobiologie a dalších vlastně matematiky, astronomie, astrologie, z pohledu těchto různých, ať už tady to můžeme nazývat tedy klasické vědní disciplíny, anebo dneska tomu říkají tedy pseudověda. No nicméně je zajímavé, že spoustu takovýchto pseudovědních informací se nakonec potvrdili, že byly pravda. No ale tak k tomu se všemu tedy dostaneme. No a teď vlastně budeme skládat to pucle. No a my vemte si, že my vlastně z té historie, kterou my máme, tak my máme jenom určité dílky. A teďka vlastně, když dojde k určitým objevům, tak vlastně my nacházíme vždycky nějaký ten nový dílek, který vlastně nám potom zapadá a my vlastně z těch jednotlivých artefaktů, které jsou někdy staré tisíce let, najednou začneme zjišťovat,
velice zajímavé informace. Tak jako třeba, ať už je to u Göbekli Tepe nebo u dalších, řekněme, staveb historických, tak najednou vlastně zjišťujeme, že vlastně ty stavby jsou orientované podle hvězd s přesností, která si vlastně může konkurovat z NASA. No a teď najednou si začneme říkat, že vlastně ty jednotlivé mýty a ty jednotlivé zakódované vzpomínky, které my vidíme vlastně v těch historických záznamech, tak potom dávají, vlastně když to poskládáme, tak dávají určitý smysl. A samozřejmě teďka otázka pro naši současnost. Protože ono to není, ta nejdůležitější otázka není vlastně o naší minulosti, ale ta nejdůležitější otázka je vlastně o naší přítomnosti. A ve které vlastně fázi cyklu my jsme vlastně teďka. Jestli my stoupáme nahoru, k vrcholu, nebo se blížíme k dalšímu kolapsu, máme rok 2025 a ty jednotlivé signály, které jsou, tak jsou velice rozporuplné. Na jednu stranu tady máme technologie, které samozřejmě už je fantazie, na druhou stranu tady máme, když se podíváme kolem sebe, tak tady vidíme naší společnosti, ale třeba i ta naší české vidíme, řekněme, takovou trošku někdy beznadějnou situaci. No a v některých věcech, samozřejmě v některých oblastech, já nechci být tady skeptický. No ale je jedna věc, kterou my se vlastně předpokládám, musíme naučit rozumět. A to se jako učím já a věřím, že vy se to taky to se mnou budete chtít naučit. A to je to, že my se musíme naučit rozumět rytmu. Rytmu kosmu, rytmu přírody, která je kolem nás. A ona je samozřejmě stará jako lidstvo samo, takže vlastně ti naši předkové, oni měli tu výhodu, že oni vlastně velice dobře znali tu rytmiku přírody, oni s ní žili, oni se nějakým způsobem vyvíjeli. No a teď je vlastně otázka toho, že my, když začneme nějakým způsobem potenciálně vidět a chápat z nového jakoby toho pohledu ten náš vesmír a to, co nás obklopuje příroda, tak potom vlastně ten způsob našeho myšlení, když začneme to naše myšlení měnit, tak vlastně my můžeme začít vnímat historii a hlavně vnímat naši budoucnost úplně z jiné perspektivy, úplně jiné optiky. A to je pro mě velice zajímavé a velice fascinující. A víte co? Ono je tady spoustu signálů, které na tyto věci poukazují, že my skutečně můžeme začít trošku přemýšlet jiným způsobem. Já bych to možná nazval, že je to takové osvícení 2.0, kde my se vlastně na základě toho můžeme posunout dál, kde můžeme sledovat jednotlivé příběhy národu, dívat se na, řekněme, na to, jako, že je to takové, jako řekněme, kosmické vyprávění o jednotlivých národech, o jejich vzniku, rozvoji a zániku. No a je velice zajímavé, že ty hvězdy nám k tomu mohou dávat velice takový zajímavý poukaz. No a já bych řekl, že my jsme v současné době takový, jako my jsme ztraceni, my jsme ztraceni v čase. A je to jako vlastně, my bychom zapomněli na to, že existují nějaké nebeské hodiny lidstva. No a tak teďka vlastně svět začíná být takovým, řekněme, velkým věkem, dostáváme se vlastně do těch jednotlivých cyklů. A teď vlastně my jsme v situaci, kdy předkové, oni velice dobře znali, co se týče těchto nebeských hodin lidstva. A oni skutečně velice dobře pozorovali. No ale v jaké situaci jsme my dneska v roce 2025? Zkuste si to představit na takové základní situaci. Zkuste si představit, že se probudíte, zítra se probudíte ráno a najednou zjistíte, nemám hodiny, nemám hodinky. Kde jsou hodinky? A teď se podíváte po místnosti kolem, nikde nejsou žádné hodiny. V mobilním telefonu nejsou hodiny. Najednou zjistíte, že nejsou hodiny. Nikde nemůžete najít hodiny, abyste zjistili, kolik je hodin. Absolutně nikde. Pustíte si televizi, taky nemluví nic o čase. Nikde prostě nejsou hodiny.
A dokonce vlastně ani slunce nevychází a nezapadá. Prostě nic. Jak byste vlastně poznali, nebo jak bychom vlastně poznali, kdy máme jít do práce, nebo kdy máme jít spát, kdy máme jíst, kdy máme vstat. No, jíst ještě to bych pochopil, protože když mě kručí v břiše, tak to vím, že mám hlad, tak si jdu něco vzít a něco s ním, nebo pochopitelně tady určitý pravidelný rytmus, co se týče přijímání stravy, jo, snídaně, oběd, večeře. No, ale to ještě člověk dokáže pochopit. No, ale otázka, kdy jít spát, že jo, když nevychází slunce a nezapadá. Tak najednou vlastně si říkáte, ono to zní šíleně, ale teď si to představte, tu situaci. Já to speciálně říkám tady tohleto šílené přirovnání, protože to je vlastně přesně to, co se stalo naší civilizaci. To je to, co se stalo mně a co se stalo vám. Každému z nás. Akorát, že vlastně místo těch hodin jsme ztratili vlastně něco mnohem důležitějšího, než nějaké hodinky na ruce. My jsme, prosím vás, ztratili kosmické hodiny, podle kterých žili všichni lidé před námi, podle kterých žili naši předkové. Vůbec všichni předkové, teď už nebudu mluvit jenom o Slovanech nebo praslovanech, protože to jsou další věci, které já budu velice podrobně na svých webinářích, tak si myslím, že mnozí znáte moje stránky www.mysteriummundi.com, ono to bude za chvilku CZ, takže se budete moct tam podívat, já o těch věcech budu mluvit mnohem hlouběji a zajímavěji. No ale chtěl jsem vlastně poznamenat to, že to, co se stalo, tak to, že my jsme ztratili ty kosmické hodiny, podle kterých žili vlastně všichni ti naši předkové. No. A oni vlastně existují takové, bych řekl, v těch kosmických hodinách existují takové, jako bych řekl, 3 vesmírné mechanismy z těch ztracených hodinách, které se prostě nám ztratily, v těch kosmických hodinách, které se ztratily. No a já jsem si myslel, že normální hodiny, které mám doma, že už i tak jsou složité, protože tam spoustu koleček všeho a to se tak točí a je to tak prostě přesně všechno jde. Je prostě na sekundu, jo, když máte teda kvarc hodinky, jo, když máte samozřejmě nějaké takové ty ruční, co se natahují, když chodíte po ulici, tak oni se trošku zpožďují. Ale vezmeme to si prostě ty hodiny, jo. Tak vlastně oni jsou vlastně, ten vesmír má v podstatě 3 velké, obrovské hodiny, které vlastně ovlivňují úplně všechno na naší planetě. A teďka si řeknete, no a teďka mi řekni teda, které ty 3 hodiny to jsou. No a vlastně ty první hodiny, oni běží nejrychleji. A to je Země, se vlastně točí kolem své osy. Jednou za den. No a díky tomu vlastně máme světlo a máme tmu, protože díky tomu tedy spíme a vstáváme. Takže to je vlastně to základní, že si vlastně ani tohle to si vlastně my neuvědomujeme. A dokonce vlastně i ta rajčata, která pěstujete někde na zahradce, tak oni vlastně vědí, kdy je den a kdy je noc. Jako, no. A my lidi jsme vlastně někdy takový zvláštní, protože se dokážeme vlastně někdy proti tomu rytmu vzpouzet. Jo. No a pak se divím vlastně, že jsme takový prostě unavení, jak se nám spát. A já se přiznal, že já jsem někdy takový noční zbloudilec, který sedí v noci a čte knížky a moc se mu teda v noci nechce spát, chodí spát až v 1, ve 2, což tedy vím, že to není dobře, protože ta rytmika by měla být zachovaná, co se týče zdraví. Slibuju, že se polepším. Potom tady máme vlastně ty druhé hodiny, které vlastně tikají pomaleji a to jsou vlastně hodiny, kdy Země obíhá kolem Slunce jednou za rok. A tady už vlastně vidíme jasně, vidíme tady ty kosmické hodiny, je to jaro, léto, podzim a zima. No a myslím, že jsme to všichni 100krát a 1000krát zažili, kdy vidíme, že zvířata se podle toho rytmu nějakým způsobem rozmnožují, stěhují se, hibernují. Vidíme, že rostliny kvetou, rostou, usychají, odpočívají. Jo? To jsou ty dva typy hodin. No ale ještě tady jsou 3 hodiny a ty třetí hodiny, to je už úplně jiná liga. To je takový, bych řekl, takové obrovské hodiny na věži. Je to v podstatě takové obrovské velké hodiny, podle které se vlastně tančí vlastně ten kosmický valčík, o kterém jsem vám hovořil, nebo tango, jak to chcete.
No a teď si vlastně představte Zemi jako takovou, že jo, znáte, možná jste měli, jak jste byli malí, no, kterou viděli někde ve filmu, kteří jste se narodili později než já, tak vlastně taková ta kače, když se roztočí, jo, tak si to představte vlastně. Ona se roztočí, ona se točí velice rychle, jo, to je ten den a noc. A ještě k tomu vlastně obíhá teda kolem slunce, to jsou ty roční období, ale její osa sama pomalu krouží. No a to je vlastně ta káča, která se vlastně chystá spadnout na stůl jako jeden takový, jako takové to jedno pokývnutí té káči, že jo? A to trvá skoro 26 000 let. To je tedy precese. A to jsou ty třetí hodiny. A to je vlastně, to jsou ty nejpomalejší hodiny, to jsou ty nejpomalejší hodiny, které my v podstatě známe a které znali vlastně i všichni lidé z těch starších civilizací, ti naši předkové. A ty jsou nejpomalejší. Já bych přál nám všem, aby jsme se mohli nějakým způsobem tyhle ty celé hodiny prožít, ale po nějak 26 000 let nebo 25 000 let, to už je přece jenom velká doba. Někdo, že přeje lidem, aby se dožil stovky, tak já bych vám přál, aby jsme se všichni dožili těch 25, 26 tisíc let, aby jsme tohleto mohli nějak jakoby fyzicky skutečně si to byli schopni prověřit. I když jsou samozřejmě určité nuance, k kterým se dostaneme, že tady je určité možné to prověření. No a vlastně vemte si, že naši předkové, oni to všechno věděli. Oni nazývali tedy Velkým rokem, nebo Platonským rokem Řekové to nazývali. Ty názvy jsou různé podle těch různých civilizací, ale oni vlastně považovali tyto třetí hodiny za nejdůležitější na světě. No a v podstatě, co se stalo nám, no my jsme je prostě úplně zapomněli. Už jsme na ně úplně zapomněli, že existuje. No a ještě navíc někteří astronomové nebo astrofyzikové prostě se snažili nějakým způsobem skritizovat ty naše předky a ty naše staré vyspělé civilizace, jakože oni všichni to počítali trochu jinak, takže v podstatě v tom měli hokej. Ale my si ukážeme, že v tom naopak hokej neměli a že naopak ukazuje se to, že to bylo úplně super spočítané a že naopak, to je podle toho, co si tady řekneme, ale že naopak tihleti chytrolínové, tihleti astrofyzici, astronomové, promiňte mi to, že se mýlili. Když tedy tvrdili, že se tedy ty naše staré civilizace mýlily, které byly mnohem vyspělejší než my a věděli o hvězdách mnohem víc, než my víme dnes. Tomu se dostaneme. No a tady samozřejmě ten princip, jak nahoře, tak dole, tak to není, prosím vás, jenom nějaká hezká fráze. Jo. Ta hermetická moudrost stará, ono to, když se na tě skutečně zamyslíme, tak to má skutečně velmi hluboký smysl. A ono to je skutečně doslova, bych řekl, fyzická až fyzikální realita, kdy samozřejmě měsíc ovlivňuje nejenom ty mořské přílivy, ale ovlivňuje i lidskou krev, ovlivňuje vlastně i slunce, lidskou krev, co se týče rychlosti proudění krve. To jsou zajímavé, my se k těm věcem postupně dostaneme, co se týče i heliobiologie a tady těchto zajímavých věcí, protože to jsou velmi zajímavé, fascinující věci. No a když se podíváme vlastně na tu sluneční aktivitu, ona vlastně působí také na naše nálady. To magnetické pole Země také řídí například ptačí migrace a ono to všechno je vlastně mezi sebou všechno propojeno. A ono to má všechno svůj vlastní rytmus, má to svůj vlastní vzestup a má to svůj vlastní pokles. Je to tedy, jako bych to řekl, jako yin, yang, jo, jak se říká tedy. No a v Číně. Ale vlastně zatímco ty kratší cykly my je nějak vnímáme. My vnímáme ten den, rok, to je vlastně to nejdůležitější. Tak vlastně to, co je to nejdůležitější, tak vlastně bylo vymazáno z naší paměti. A teď je otázka vlastně, co se teda stalo s těma našimi kalendářema, s těmi našimi kalendáři, co se vlastně dneska stalo? Protože my vlastně dneska máme jako lineární kalendáře, jako obrovské číselníky, kdy samozřejmě křesťané věřící počítají od narození Pána Ježíše Krista, jo, to máme tedy rok 2025, Židé tedy počítají podle jejich kalendáře od stvoření světa. U nich je tuším rok teďka 5785, předpokládám, jestli jinak, tak se omlouvám. Muslimové počítají od hidžry, což je
1446, 1445, nějak tak. No a všechno vlastně jde dopředu, dopředu, dopředu. Je to jako na běžícím pásu. Vemte si to, že to je vlastně jako takový žebřík, že vlastně ten klasický lineární kalendář, že vlastně my jdeme prostě dopředu a teď šplháme vlastně po té drabině nebo po tom žebříku nahoru. No ale když se na to podíváme z pohledu té optiky těch starověkých civilizací, ti naši předkové, oni to viděli úplně jinak. Oni viděli vlastně oni měli ty kalendáře, oni byly jiné, oni byly cyklické. A oni věděli, že vlastně existuje ten velký rok. Oni věděli, že existuje vlastně to roční období, ten zlatý věk, to kosmické léto, že existuje stříbrný věk, ten podzim, že existuje bronzový věk, ta zima, že existuje ten železný věk, to jaro. A samozřejmě ono někdo teďka mohl říct, když dávám tady tyhle ty poznámky, takže můžeme se na to dívat z optiky například snu proroka Daniele v knize Daniel, kde je velice ale zajímavá jedna věc. Když se na ní podíváte, tak mě vždycky fascinovala, zajímala jedna věc, jako, jo, když vlastně tam jsou ty jednotlivé obrazy těch jednotlivých říší, a teďka to nemáme čas to nějak rozebírat, tak mě vždycky jsem se ptal, jako, když jsem se díval na tu historii, no jo, ale kde v tom případě chybí Otomanská říše? Tady chybí Otomanská říše, tady mě to nikdo, žádný teolog, mě to nikde nepopsal, nikde to není. Kde je ta Otomanská říše v tom výkladu, nebo i vůbec v té historii? Ona prostě jakoby najednou zmizla, jo? Což je takové což je tedy, jako bych řekl, dost taková zajímavá věc. Prostě nám zmizela Otomanská říše. No ale tak to je zase na jiné zamyšlení. No a teďka vlastně, když se na to podíváme, tak vlastně ty jednotlivé věky trvaly tisíce let. A vlastně stejně jako vlastně náš rok, když se podíváme, má 12 měsíců. Jo? Tak vlastně ten velký rok taky měl 12 period, které odpovídaly 12 souhvězdím. A ten čas se vlastně dal odečítat podle toho, ve kterém tom souhvězdí vycházela ta jarní rovnodennost. Jo? A oni v podstatě, ne, že byli geniální, ale oni měli v podstatě, tak bych řekl, takovou tu svoji vlastní GPS-ku pro čas, ty staré civilizace, ti naši staří předkové. Oni měli vlastně takovou jakoby GPS-ku. Oni vlastně oni měli a oni tohle to mohli nějakým způsobem měřit a vidět. To byla taková skutečně jejich klasická GPS-ka. A ono, Rudolf Steiner třeba o tady těchto věcech, o kterých teďka píšu, co se týče těch 12 posunů v rámci toho platonského roku, velice zajímavě píše právě třeba i v kontextu těch jednotlivých třeba toho Egypta. A my žijeme, řekl bych, v takové té kosmické amnézii. Neříkám, že všichni, ale mnoho lidí, protože některým lidem je to třeba úplně šum a fuk, že vlastně ty hodiny, že nemají, že vlastně ty hodinky ztratili. Ale ty hodinky jsou strašně důležité, co se týče právě rytmiky, protože to souvisí s naším zdravím, to souvisí s naším vědomím, to souvisí s naším duchovním rozvojem. A ty hodinky jsou fakt důležité, takže vy, kteří třeba mě posloucháte poprvé, tak doufám, že se podepíšete na můj kanál a že budete tedy dál sledovat, protože budu o těch hodinkách dále mluvit. A nejenom o hodinkách, budu mluvit o spoustu jiných zajímavých věcí, o kterých se tady normálně moc nemluví, nebo o kterých se vůbec málo přemýšlí. Které souvisí nejenom s vesmírem, které souvisí se zdravím, tak jak teďka mluvím o té jednotlivé rytmice s přírodou, tedy ze zemí, protože naše země je magnet, která samozřejmě interaguje nejenom se Sluncem, interaguje s jednotlivými planetami. Všichni řeknou, teď mluvíš o astrologii. No, k tomu se dostaneme, ale já tady nemluvím o astrologii, já tady mluvím o spoustu dalších jiných věcech, které jsou v podstatě měřitelné. Jsou na to vytvořené jednotlivé škály, které se dají měřit. No, vemte si to dneska ještě před 20-30 lety, no, ono už vlastně ještě před 100 lety, ale to je jedno. Dám příklad Einsteina. Einstein se strašně bál kvantové fyziky, protože ono mu to v podstatě nějak moc nesedilo do té jeho teorie. No a nakonec Einstein byl tak strašně oslavovaný, ještě do dneška je oslavovaný, ale on se v podstatě ukazuje, že on neměl pravdu. No, částečně neměl pravdu. No?
když se na to podíváme z pohledu té kvantové fyziky. No ale když se vlastně vrátíme k té naší kosmické amnézii, tedy toho našeho současného stavu, který je, tak co je vlastně zajímavé na lidech s tou amnézií? Oni vlastně nestracejí čas jen, vlastně nestracejí jen paměť na minulost. Oni vlastně ztracejí i schopnost plánovat budoucnost. Bez vědomí, odkud přicházíme, nevíme, kam jdeme. No a to je právě to, co se vlastně stalo nám, co se stalo vlastně celé naší civilizaci, co se stalo všem těm našim etnickým skupinám, s kterými pochází. A to už je jedno. Jestli to jsou Češi, Američani, Němci, Rusové, Ukrajinci, to je jedno. A to se prostě nám stalo. Protože my jsme v té amnézii. No a teď otázka vlastně těch příběhů o tom zlatém věku. Ono se říká, jsou to i mýty a ty temné věky. No a samozřejmě renesance nebo ten vědecký pokrok, no ono to všechno nějakým způsobem samozřejmě ten vývoj, ono to spolu souvisí. Ale co když vlastně toto všechno je částí nějakého většího vzorce? Co když vlastně existuje rytmus v lidských dějinách, který my prostě nevidíme? Protože jako by nám někdo vzal a jako by nám zavázal, jako by nám někdo vzal a zavázal oči a my prostě to nevidíme. Vemte si to, dám příklad takové mojí oblíbené analogie, farmář bez znalosti ročního období. No. Představte si vlastně farmáře, který by nevěděl nic o jaře a nevěděl by nic třeba o zimě. Tak by třeba zasadil brambory v prosinci, čekal by sklizeň v lednu a on by se mohl zbláznit, ale nic mu tam nevyroste. Ani jedna brambora. No. A my jsme vlastně takový ten farmář, jo? Protože my se snažíme pochopit lidské dějiny, ale děláme to vlastně bez znalosti základního kosmického rytmu. Jo? Jsme vlastně meteorologové, kteří předpovídají počasí a netuší, že existují roční období. No, my máme jako GPS-ku, tady máme, ale my jsme se vlastně ztratili někde v čase. A není to takový paradox? Vlastně dnešní telefon mobilní, že jo, on vám řekne přesně, kde se nacházíte na planetě, na GPSce. Já když jsem lítal, cestoval jsem hodně po světě, jsem vždycky vystoupil z toho letadla, vypl jsem si ten letecký režim, to letadílko tam, bum, a najednou, když jsem nasloužil mobilní data, bum, a hned jsem věděl, kde se přesně nachází. Mi to řekli samozřejmě, ten pilot mi řekl, že jsme přistali na to plánem letíště a tak dále. Ale já jsem se samozřejmě potom nějak musel nějak dopravovat, nebo hledal jsem některé místa, nebo musel jsem někdy pěšky na to ubytování, kde jsem musel dojít. Na to mi pochopitelně ta GPSka pomohla. No a teď vlastně a ona vám vlastně řekne na metr přesně, kde stojíte, kde jste. Jo. No ale ona vám ta GPSka neřekne, jako, kde se nacházíme v čase. No. V jakém věku vlastně toho velkého roku žijeme. Tak v tomhletom mnoho lidí vlastně nemá ani tušení, kde se vlastně nachází. No a ty starověké civilizace, já jsem ještě před týdnem jsem chodil vedle pyramid v Egyptě že to všechno tyhle ty staré civilizace stavily. A ono to nebyly jenom nějaké astronomické nástroje, které byly vlastně navrženy tak, aby sledovali ten pohyb té jednotlivé recese rovnodennosti. Ale oni věděli přesně, kde jsou v čase. Oni to věděli, ale my to nevíme. Někteří to ví samozřejmě. Jako myslím si, že je spoustu lidí, kteří samozřejmě tyto věci sledují a ví, kde se nacházíme. No a teď je otázka vlastně, že my v roce 2025 stojíme na prahu. Protože něco v tomto roce se děje velmi, velmi důležité. Stane se něco velmi důležité. No a samozřejmě máme tady majský kalendář, skončil v roce 2012, všichni čekali konec světa a ono se nic nestalo. No, spoustu těch jednotlivých tradičních systémů hovoří o přechodu mezi věky. A ten vědecký pokrok těch posledních staletí tak jasně ukázal to, že dochází k rozšiřování lidského vědomí.
A ten problém je vlastně v tom, že mm, my jsme vlastně jako cestovatelé, ale my jsme vlastně cestovatelé bez mapy. My vlastně možná jdeme správným směrem, ale nevíme to. A co je toho nejhorší, tak my vlastně nevíme, jak využít energii této kosmické změny. No a tady je třeba se vrátit zpátky ke hvězdám. Takže vlastně co s tím? Jak vlastně dostat zpátky ty nebeské hodiny, které bychom si mohli pověsit tady, bych si je pověsil tady na stěnu a mohl bych je sledovat. A každý z nás byste si vzali a pověsili bychom si ty hodiny na stěnu, nebo bychom si dali tady miniaturu hodinky a měli bychom ty nebeské hodiny u sebe. Tak vlastně co s tím? No, já bych vlastně řekl, že ten první krok je to, že my bychom měli uznat, že naši předkové nebyli hlupáci. A že to byli velice sofistikovaní astronomové, kteří rozuměli věcem, na které jsme my prostě později zapomněli. No a ten druhý krok samozřejmě je studovat. Studovat precese rovnodennosti, to je samozřejmě známý astronomický jev, jo. My můžeme přesně vypočítat, kde se nacházíme v tom 25-26 letém cyklu. Já budu vysvětlovat dál, proč. Tady neuvádím přesně to dané datum, jo, které bych měl uvést. Bylo něj několik. To není jenom jedno, jsem ustalil jedno samozřejmě, ale já tady speciálně neříkám, protože k tomu se všemu dostanu. No a ten třetí krok je vlastně propojit to staré s novým. To znamená, nemusíme vlastně zahodit vědu. Naopak, my můžeme vlastně použít vědu k ověření vlastně této staré moudrosti. Že tyhle všichni naši předci byli velice moudří. A ono se tomu říká vlastně částečně, že my se probudíme. To znamená, že my, jakým způsobem vlastně ti naši předkové si dívali na hvězdy a viděli v nich hodiny, viděli v nich kalendář, kompas lidského života. Oni věřili, že vlastně to pochopení toho našeho místa v tom kosmickém kalendáři, tak on je vlastně klíč ke všemu. A my se vlastně díváme na stejné hvězdy, vidíme ty stejné světýlka tam nahoře, ale my se nějak jako musíme prostě probudit z toho snu nebo z té letargie a musíme nějakým způsobem začít vlastně přemýšlet. A pokud vlastně tedy skutečně stojíme na prahu nového věku, pak vlastně tohle není jen zajímavost pro nějaké astronomy nebo zajímavost na další video pro YouTube kanál. To je vlastně možná klíč k pochopení toho, kdo jsme a kam směřujeme. A otázka zní vlastně, jestli jsme připraveni se probudit z této kosmické amnézie. A ona se říká taková stará moudrost. Ještě jednou zopakuji, jak nahoře, tak dole. A myslím si, že je právě ten nejvyšší čas zjistit, co se tam nahoře právě teďka děje. A zjistit a začít se zajímat o tyhle ty kosmické hodiny. To si myslím je to, co nás vlastně čeká a co by nás nemělo minout. Tak to je vlastně konec toho mého prvního dílu zamyšlení se nad touto tematikou. Já vám moc děkuji a jsem vám moc vděčný, že jste mě poslouchali. Jsem moc rád, že si mě naladíte a že se podepíšete na můj kanál a že budete poslouchat i další díly nebo i moje jednotlivé webináře, které najdete na stránkách www.mysteriummundi.com nebo CZ. Takže vám moc děkuji a přeji vám hezký den a hezký večer. Záleží teda, kdy mě posloucháte. Mějte se moc hezky a ještě jednou vám moc děkuji za to, že mě posloucháte. Na viděnou.